hrajete? Aha, tomuhle si říkal Fufík. Fufík? Fufík! Ale to už dneska nepotřebuje. To je můj Fufík! Zubo, vrať mu toho Fufíka. Totiž ne. Děkuju, díky. Je pěkný. No, synku, teď si odpočiň. Zítra tě čeká velký den. Musíš nabrat sílu. Já jim vytřu zrak. Uvidíš, tati. To doufám. Jinak by tě tatínek musel vyhnat. Cože, vyhnat? Ale vždyť já vím, že nás nesklameš. A víš proč? Protože jsi rozenej talent. Dobrou noc, Aleky. Můj kluk. Můj syn. Můj syn je král. Můj syn je král. Dobrou, mami. Dobrou noc, Aleky. Fufíku. Uá, ty můj Fufíku. Můj Fufíčko. Fufíko. Fufík, Fufík, Fufík.